χέρι να δω. Να είσαι στο καλό να. Δε σπίτι σου, τι θα στρά. Μπες σε λιβάνω, φρέ. Μπες σε λιβάνω, σε χέρι. Μπούζελ, κάμω. Chat, já mám prostě. Chat, já vím, že to neuvidíte, jo, ale. Chat, vidíte to. O to nejde vidět. Prostě, kámo, mě dostě nehet pod nehetem a hrozně to bolí, kámo. A já vždycky, když zmáčknu něco, tak mě to prostě bolí. Extrémně. Extrémně, kámo, to je hrozná bolest. Poznali, kámo, lidi, co si koušou nechty, protože já si je taky koušel, já jsem si nikdy, kámo, nestřel nechty.